Já vás zdravím. Vy jste chtěli speciál za 100 000 odběratelů, takže my se teď nacházíme v Praze, v Hájích. Tamhle se koná český Craftcon a skoro okolností tam bude právě Ment a vy jste na začátku viděli tu konverzaci, kterou jsme si mezi sebou řekli, tak budeme ukázat, jak to doopravdy je a jdu vám udělat radost těm všem, co si myslí, že Ment je falešný a myslí si to samý, co já. Tak já ti to neřeknu, jo? Ty jsi to